čeští elfové. Asi moje fantazie sílí a moje představy jsou pohádkové. Představuji si majestátné elfy království na obloze, kde draci a létající koně berou elfy z jednoho místa na druhé. Skřídkové tam jezdí jak na kouzačce po luze. Vím, mé představy jsou hodně barevné, ale v nebi to bude jistě ještě mnohem krásnější. V tom opravdovém nebeském městě bude všechno ještě barevnější. Co oko nevidělo a ucho neslyšelo, Bůh připravil těm, co ho milují. Až odloží člověk své pozemské tělo, zjistí, že pohádky existují.